kapříčky, koukejte. Máme přímo pod náma. Když se nebudu plašit. Jsou kapříci. A tady koukejte, tady je další kapřík. Pokud jsou daleko, jsou malí. A ukážu vám velký amory, jo. Se budu chytat i bez péváčka, jenom tady pod náma. A nechci chytat ty menší, ale koukejte tady na toho amora. Ten už stojí za to. Už má k 80. Co se vynoří, vám ho ukážu. Má tady pod nohama, ale musím se probojovat těma menšíma. Vidíte, ten už je pěkný, co mi říkáte? Už má kolem 80. Přímo krásně pod nohama, jo? Takže sundám závaží, všechno, koukejte, tady je další. Tady hezky jede. Krásný amoře. Ten je menší. A jsou tady pod nohama. Takže udělám jednu věc, prostě jenom na vlasec, klasika. Se chytalo dřív. No, budu chytat ten takhle na houpačku pod nohama. Nemá cenu házet daleko. Koukejte. Hezky potichu. Tak se najíždí krásně. Chodí na ten rákos, jo. Krásné místo. Takže uvidíme. Já říkám, chci toho většího, chci aspoň od těch 80 vám ukázat, no. 70, 80. Jsou takový ty klasiky. Možná, že se povede nějaká metrovka, už je ta jejich doba. Tak uvidíme.